Pavel Gross, trenér HC Sparta Praha. Pane Grossi, kde se ve vás bere vnitřní síla, že vždycky, když ten zápas je takhle vyrovnaný, tak přes toho zvládnete zvítězit? Já si myslím, že jsme na tom pracovali celou sezonu. Sparta je někdy namlsaná, nebo byla namlsaná v minulosti, že platilo jenom takový to 5-1, 7-1, a myslím, že jsme trošku zůstali na zemi a jsme vlastně strašně za to vděční, když vyhráme 3-2 zápas nebo 2-1, když je tam dobrá defenzíva, dobrý věci, a vážíme si toho. Vážíme si toho a zůstáváme na zemi, a to jsou takový těsný zápasy, který byl strašně těsný i dneska. Oproti tomu druhému utkání v autoareně jste, a myslím si, že oba týmy zapracovali hlavně na disciplíně, a bylo to vidět, hrál se krásný hokej. Já myslím, že ten zápas v tom útučku byl disciplinovaný. My jsme tam viděli jeden ten faul, který byl faul, a jinak jsme hráli 2 přesilovky, oni 3 přesilovky, nebo kolik bylo, a jako se stává, že jo, v tom hokeji, ale já bych neřekl, že to bylo nějaký, víte, pro mě nedisciplinovanost, když jedno mužstvo hraje 12 a druhý 10 přesilovek, ale to si myslím, že se ještě nestalo. Jak jste se připravovali na očekávaný liberecký forechecking a jak jste byl spokojen s tím, jak jste ho zvládali držet na úzdě? Tak oni jsou nebezpeční, my to víme, jako my jsme s nima zahráli nejenom teď 3x, ale už 6x vlastně v té sezóně s přípravou. Strašně nebezpečný mančaf, jsou rychlí, brusliví, vidějí, kam to mají dávat. Už se známe naspaměť, oni nás, my je, a samozřejmě to budou maličkosti. A já myslím, přesto si myslím, že ty maličkosti budeme zítra dělat líp. Jakub Kovář, určitě budete chválit, ale jak velkou jistotu vám dává, že třeba ve druhé třetině s přehledem zlikviduje ten samostatný únik? V každém případě, ono je to někdy takový, že nemá co dělat, jak se říká, ale i když dneska měl co dělat v každém případě, ale ono jsou takové fáze, 2-3 minuty, nemáte co dělat. My jsme hráli v té fázi vlastně v ofenzivní zóně, ztratíme puk na modrý, a to jsou takový ty rozdílový safe, no, ty zákroky, takže tohle potřebujeme. Pane Grossi, děkuji vám za rozhovor. Děkuji, jaky.